Sešli jsme se proto, abychom přijali Slavkovskou deklaraci, ve které jsme vyjádřili své odhodlání intenzivně komunikovat a vyměňovat si názory mezi našimi zeměmi. S pány předsedy vlád jsme se dohodli na tom, že bychom každý rok uskutečnili takovéto setkání na úrovni premiérů. Naším cílem je posílit sousedskou spolupráci, diskutovat témata, která nás propojují, ať už je to otázka přeshraniční spolupráce, ať už je to otázka dopravní infrastruktury, oblasti spolupráce ve vzdělávání, ve vědě, výzkumu a dalších oblastech. Existuje tady skutečně celá řada věcí, kde stojí za to, abychom spolu velmi intenzivně komunikovali a spolupracovali. Chtěl bych zmínit tři konkrétní otázky, o kterých dnes byla mezi námi diskuze. Tím prvním tématem je otázka posílení sociální dimenze evropské integrace. Jsme přesvědčeni o tom, že je důležité, aby Evropa investovala do posílení zaměstnanosti, aby tady existovala garance sociálních standardů a aby tady existovala také podpora ochrany práv zaměstnanců v rámci Evropské unie, v rámci jednotného evropského trhu. To druhé téma, o kterém jsme diskutovali, byla otázka spolupráce ve výstavbě dopravní infrastruktury a v propojení našich zemí, včetně dobrého čerpání prostředků z Evropské unie. Já jsem velmi rád, že jsme se dnes dohodli na tom, že dojde k expertnímu jednání našich expertů na čerpání evropských prostředků, kde bychom se rádi společně zamysleli nad tím, jak zjednodušit čerpání evropských fondů, jak řekněme omezit některou byrokracii, která je bohužel ještě stále s tím čerpáním evropských prostředků spojena. Třetí téma, o které jsme diskutovali, je otázka lepšího propojení trhů s plynem v rámci regionu střední Evropy. Také tady jsme se dohodli na tom, že by se sešli experti našich zemí, abychom diskutovali o našich představách, o strategických zájmech jednotlivých našich zemí a o tom, jak bychom tyto strategické zájmy mohli zblížit v zájmu spotřebitelů i v zájmu energetické bezpečnosti. Ještě jednou bych skutečně velmi rád poděkoval za velmi otevřenou přátelskou diskuzi, kterou jsme dnes tady ve Slavkově mohli vést a těším se na další intenzivní komunikaci a sousedskou spolupráci mezi našimi zeměmi.